právě něco okolo 9 hodin a my jsme měli za chvilinku vyrážet. Za chvilku budou teda záběry z auta, tam mám asi dám nějaký teda ten, nějaký ty videa, co jsou se zase na tom v Metropoli, takže tam asi žádný videa z toho nebudou, možná, kdyby tam něco bylo. Ale pro tenhle na začátek videa bych se s vámi asi teda rozloučil a dokud nebudeme tam a dokud vám něco neřeknu dalšího, tak zatím teda čau. Vidíte, prostě je zaostře. To mega. Pojedeme pryč, když půjdeme na oběd, tady někam do Mekáče a já jsem tady ozvu až asi za chvilku, kde tady nic zajímavého natočit nemůžu, natočím vám tady kalhoty, takže... Asi budou až zítra výjdou, jelikož já dneska nemám jakoby, dneska nejdeme lyžovat, takže půjdeme zítra, takže vám dneska dám záběry nějaký tady zevnitř, co se týče večeře, tady je taková místnůzka, takže asi tak, takže dneska už mě neuslyšíte zatím teda, takže vlastně už třeba.